Vážení a milí přátelé, zdravíme vás z výběhu dvojky od Kalova pozitivních kočiček. Kočičky tady číhaly na tetu, teď si zase zalezly, protože neví, co se bude dít. Nehledě na to, že krásná Simonka v pozadí pravidelně inhaluje, tady má přepravečku, tak se dává dolů, když inhaluje. A ona samozřejmě neví, s čím na ní jdu, i když strejda jí dává do vlastně přepravky, aby inhalovala a tak dále. Papoušek, ten tady má půlnoc, slehl nám takhle krásný pelíšek, úžasný, nádherný, hvězdičkový, tak s něj udělal takový, jakože korunku, kterou má na hlavičce, tři takové cípy krásné, jeden, druhý, třetí papoušek, krásná Simonka v pozadí a Sabinka, slepá kočička tadyhle, a oni tetu vítají. Já tady chodím večer, ještě potom ve večerních nočních hodinách, ranních hodinách, měnit vodičku, vybírat záchodky. Takže ty kočičky číhají, jestli bude jídlo, nebude jídlo, co jim tady nesu, co jim tady dosypu, jak to tady všechno bude a tak dále. Budeme přát všem kočičkám, úplně všem kočičkám, které tady v útulečku máme, i všem, které se do útulečku nedostali a z jiných útulečků, a venkovním kočičkám, které jsou krmeny v lokalitách, žijí v lokalitách. Všem přejeme hodně zdravíčka, aby všechno bylo fajn. Takže takováhle krása tady všech kočiček, přehlídka, felvkáčků. Simonka si potom přejde. Ona ví moc dobře, proč tam leží. Je to úžasná holka, chodí teď naproti, ale to by musela přinést ještě talíř s jídlem. Teď v tu dobu, kdy chodí inhalovat, micinka krásná, papoušek se nám protahuje. Mějte se parádně. Děkujeme, naschledanou. Ozveme se zase.